Jak vyměnit klasické zářivky za ledkový? Úplně jednoduše. Koupíte si ledkovou zářivku, nebo trubicovou ledku, která má takovéhle označení. Toto je zrovna jednostranně napájená, kde vlastně máte fázi nulu. Druhá strana je jenom vlastně na to, aby ta zářivka tam držela. Jo, kde vlastně jsou jenom takhle ty špalíky, které vlastně se zapadají potom do toho držáku, aby to drželo, jinak tam tady se nic nenapájí. A jediné, co udělám, takže vytáhnu držák startéru, tlumivku, tohle to je trafo, nebo co to je, toto všecko vytáhnu ven, tady ty dráty ušmiknu, tady nic, žádný dráty nezůstanou, nezůstane vůbec nic, zůstanou tady jenom tady tyhle ty čtyři dráty, které budou napájet vlastně dvě tady ty ledkové zářivky, které mají takhle označení. Jo, ještě jednou, jo, je to jednostranně napájený, 230 V, 360 lumenů, tady to má příkon 24 W, takže je to poloviční, jak klasická zářivka 1,5 m, která má 850 W. Tak, mám to odstrojený, tady už jsem si ohledal takhle ty čtyři dráty. Jo, nic tu není, žádná tlumivka, žádný trafo, prostě nic, žádné dráty. Tady zůstaly akorát takhle ostřihnutý, to ještě vytáhnu. Tam jenom nacvaknutý. To je všechno, jinak tady není vůbec nic. Jo? Tady jsou přívodní dráty, fáze 0. To pak ještě si to prozvoním. Tady ty, jak jsou vlastně tady držáky. Jo, takhle si to nastavím, aby prostě jsem měl tady ten kontakt jeden dole. Ten si prozvoním a tam bude prostě fáze. Jo, už jsem to dělal jednou. Jo, takže fázi dám prostě na ten spodek, aby vlastně L-ko bylo vždycky jakože dole. Napíšu si to tam, abych to věděl. Prozvoním si to, označím si vlastně dráty, které mi zvoní, které budou jako fáze. A dám to jenom dohromady, nic víc, nic míň. Trafa a tlumivka prostě jsou pryč, včetně předřadníku. Startérů, které jsou tam úplně zbytečné, protože ta zářivka je vlastně konstruovaná přímo na přívod 230, vlastně přímo ze sítě, takže se tam nic dávat nemusí. Jo, opakuju, dávat si pozor na to, aby to bylo prostě takto označený. 220, 240, 50, 60 Hz. A jednostranný napájení. Zrovna tady ty, no, jsou ještě dvoustranný, že na jedné straně máte fázi a na druhé straně máte nulu. Jo, ale ty jednostranný jsou lepší podle mýho úsudku, protože vlastně všechno máte na jedné straně a víte, kde co je. Jo, označil jsem si fázi na drátech. Ku podivu, tady je to pravidelně, u té předešlé to bylo naopak, tady vlastně si všechno vlevo, takže fáze 0, fáze 0. Jo, prozvonil jsem si to tím stylem, že vlastně tady dole, vlastně kontakt, mám to takhle otočený dolů, takže vlastně na té zářivce, jak je tady to L-ko, tak to bude vždycky směřovat dolů. Nulák jako N-ko vlastně nahoru, tím pádem vlastně to máte jistý, že to bude svítit. Jo, je to tady blbě vidět, tady je takový jenom měděný kontakt, který vlastně potom, jak otočíte tu zářivku, tak se sepne vlastně a drží to. Jo? Nic víc, nic míň, žádná věda. Jo, já jsem to napojil na vagošky, protože už jsem tam je měl, drží to. Takže jo, označení. Označení červené dráty jsou fáze. Fáze modrej 0, 0, 0, nepipá. Neprozvonil. Takže spodek je prozvoněný, takže teď ještě test před tím, než to tam nainstaluju všechno. Jo, dá se nám trubice. Jo, tady je L-ko. Takže to je dole. Jo, když to budu vytahovat. Vlastně to vytahuji dole, takže tady ten spodek je L-ko.
Jo, jak to otočím, tak se to zamkne. Jo, na té led trubici, nevím, jestli to otočím správně. Tady, tady je ten led pásek, takže ten doporučuji dát nějak, jakože asi takto nahoru. Většinou tady na těch trubicích jsou takhle šipky, že ty mají být vlastně jakože dole, jo, směrem dolů. To znamená, že ta latka pásek je vlastně úplně nahoře a svítí přímo dolů. Jo, já jsem si to tady označil, tady tu stranu dole je šipka, L jako fáze dolů. Jo, a jdem to otestovat, jestli to svítí. Jo, teď mi sice nějaký elektrikáři a bezpečák asi zastřelí, ale mám normálně takhle dva dráty, jo, který mám tady vlastně v síti, normálně natvrdo, a jenom udělám cvak a svítí. Jo, nic víc, nic míň. Jo, kdo to nedělá, kdo se toho bojí, také to nedělá. Jo, je to na vlastní riziko, sídlejte, co chcete. Jo, vyzkouším, šup, svítí. Hotovo, vyřešeno, teď jenom zapojit prostě zpátky a zářivky vyměnit za LED trubice. Tak, nainstalovaný. Svítí to pěkně. Já jenom pro představu, sice mi svítí furt jedna, protože se ještě nezahřála, ale jo, tady mi svítí jedna zářivka a jako podle specifikací by měla ta zářivka mít přes 5300 lumenů, 5380 lumenů, něco takového. Ta ledka má 3360, jestli to dobře pamatuju. Jo, ale prostě svítí to dostatečně a hlavně to žere o polovinu míň. Nesvítí to polovičně, svítí to tak o jednu třetinu možná míň, což se dá, ale jak říkám, zářivky prostě takhle blikají, nevím, jestli to bude vidět, a hlavně žerou moc. Celý předělání mi trvalo 15 minut, jedno těleso. Jo, jsou to 150, 150 cm, takže klasická zářivka 58 W. Jo, tady je ledková, vlastně s páskem 24 W, poloviční příkon, o třetinu akorát to svítí míň. Jo, nevím, jak bych to porovnal, hlavně ještě důležitý je, že to dělá tohle. Jo, rozsvítila se ledková, rozsvítila se zářivka. Takže ledková se rozsvítí hned, okamžitě, než to zářivka. Tady už svítí dvě, ale tady, když to vezmu takhle, nevím, jestli se to dá porovnat, ale jo, zářivková, zářivky klasicky svítí víc, ano, je to pravda, ale ty ledkový, vzhledem k tomu, že to žere o polovinu míň, tak svítí taky dobře. Takže asi tak. Trubice jsem objednával na stránkách BRG.cz, hodím vám popis dolů odkaz, první dávka 8 trubic, mi přišla s tím, že 5 bylo takhle popraskaných, jo, prostě nevím, něco se stalo, je to nepodstatný, radši jsem to vyfotil, poslal jsem to na jejich info e-mail, které má na stránkách, že veškeré reklamace nemáte nejdřív řešit přes ně. Myslím, že se to posílal v neděli, abych nekecal. V pondělí mi přišla potvrzení, že moje objednávka je vyřizována. Dokonce myslím, že v to pondělí mi přišlo potvrzení od PPLky, že je zásilka převzatá. A ve středu jsem měl doma, jo, takže úplně pecka. Tímto bych jim chtěl poděkovat za rychlé vyřízení. Není to nějaká reklama nebo nic, je to prostě můj úsudek, je to můj názor s tím, že jsem velice spokojený s tím, jak se s tím popasovali, vlastně udělali to velice rychle. Jo, odkaz vám dám teda dolů a tímto jim velice děkuji. Zářivky bohužel nefungují, kdyby fungovaly, ještě bych je mohl použít, ale bohužel prostě tady jsou ty packy urvaný, tak to ani nesvítí. Jo. Ty trubice 150 cm, co mám, tak si stály asi nějak 125 korun, plus minus nějaká koruna, nevím, nepamatuju si to.
ale což je hodně slušná cena oproti tomu, když jsem se na to díval před já nevím, 5-6 rokama, kdy to stalo 450 nebo 500 a myslím, měla svítivost garantovanou nějaký 1250 nebo nějaký takový lumeny, což bylo úplně směšný. Vlastně stalo to de facto 4x, 5x víc než klasická zářivka a svítilo to pětinově, jo, což teď je to úplně jiné jinde. Ještě jedna taková opravdu poslední věc ohledně tady těch zářivek. Ve své naivitě jsem si koupil takzvaný LED startér, který vlastně vyruší ten normální startér. Jenomže, jak si jsem netušil, že vlastně se to dá napojit tak, jak se to napojuje. A tohle je takzvaný LED startér, stojí asi jen 25-20 korun. A teď vám ukážu, co v tom je. Obyčejný spojený dva kolíky. Ještě ke všemu s hliníkovým drátem. Jo? Takže je to úplně zbytečné tohle kupovat pro instalaci vlastně těch zářivek, které jsem tady prezentoval. Tak to už je fakt opravdu úplně všechno ohledně tady tohohle z toho.